Bojový utkání asi na tom hřišti, který bylo, tak to, co se týče fotbalu, asi, nebo to s fotbalem nemělo moc co společného, ale bojovní utkání, který jsme nezvládli, protože se v podstatě opakujou věci, které nás provázely ty minulý zápasy. No. Nadřeme se strašně na gól, dostáváme hloupý laciný góly, takže asi tak. Tak byl tam vlastně balon v kraji, kdy mi Mondy řval záda, ale spíš už jsem jenom čekal, až mi tam nějak jako proletí, protože jsem nechtěl odskakovat až pod naše dva stopery, pod Kulhyho s Žiďasem, ten center tam vlastně proletěl. On říkal sám, že to jako tečoval, moc to ani netrefil a jak to skočilo, tak mě to prostě podletělo pod nohama. Říkám, no, smolnej gol, který nabral obrátky takový, že jsme šli do 0-1, už se hrálo trošku těžko, ale pak se to vyvíjelo zase jinak. Tak myslím, že začátek jsme úplně nechytli, ale říkám, přijeli jsme, viděli jsme ten terén sami, jo, ale je to zase pro oba týmy úplně stejný a měli jsme se s tím vypořádat určitě líp, jako zvyklí jsme na to nebyli, měli asi výhodu, že věděli, co tady mají a my tam máme úplně, řekl bych, opačný pol toho, takže ale vymlouvat se na to jako je úplně zbytečný, protože ty góly, když jste viděl, co jsme dostali, tak k tomu asi nemá co říkat. No. Tak jdeme zápas od zápasu, jako v podstatě pro nás každý klíčový zápas, takže to, jestli věřím nebo nevěřím, si myslím, že je taková zbytečná otázka, jako každý máme v hlavách, že to prostě zvládneme, jako tam nemá cenu vůbec nějak jako si dávat do hlavy nebo doufat, že by to nevyšlo, jako my máme všichni hlavy nastavený tak, že to prostě vyjde a říkám, jdeme zápas od zápasu, jako to, myslím si, že to je klíč, ale potřebujem se zbavit těch, až bych řekl, směšných gólů, který dostáváme a být trošku, zase opakuju se, jo, to je furt v těch boxech, jak v našem obraném, tak i v tom útočném, kde strádáme nejenom v agresivitě, ale trošku nám tam chybí to štěstíčko, ale říkám, jdeme zápas od zápasu a věřím, že se to zlomí zas. Tak já si myslím, že to pak dělá hráče hráčem, no, když tady v těch těžkých situacích se dokáže s tím vypořádat, ale určitě je to asi pro každýho taková zkouška ohněm, ale já věřím, že obstojíme a říkám, tu ligu zachráníme prostě tak nebo tak, jako máme to v hlavách, jdeme zápas od zápasu a na nic jiného nekoukáme.